Jsme zpátky, hledíte Fajn Rádio Praha a Fajn odpoledne se Sandrou. A s Víťanem, a teď si dáme něco opravdu ostrýho. Myslím si, že žádný jiný pražský rádio vám tohleto nenabídne. Už dneska odpoledne jsme to jednou hráli, ale bohužel ne v celé verzi, protože nás docela slušně tlačil čas. To je logický. A teď si to dáme ve full version. Přesně tak, a já bych to nerad zdržoval. Zkrátka je to předělávka Lucie, Černý anděle, a z tohodle jsem si opravdu stříknul do textilu, já se přiznám. Hrajeme to. Yeah.